Nazdar. Čau. Čekáš dlouho? Já jsem jenom půl dne. Čau. Čau. Tak kde ho máš, ty vole? Tam? Zdar. Ty vole, to je kvak. Je to tak oslovený, jak to vypadá? Ne. A máš to vajku, abys to našel? Je takhle, no ty vole, mně se vybil telefon, takže jsem jel ty vole na autopilota. Víš po vlajkách, co jdu po vlajkách, jdu po vlajkách, tak to je dobrý. Já jsem si v Dubských skalách vybral jako spolulezce Jiříka Vltavského. A já jsem si ho vybral proto, nejenže v jedné z oblastí dělá správce Jiřík, ale on je opravdu pískař s velkým P a je to člověk, který tím žije. Osolená a osolená, jo. Ty vole, dobrý. Tak já tě mám. No. Ale co teď, jo? Co já tady budu dělat? Co já tady budu dělat? No, kruhu, no ke kruhu to šlo, myslím celkem. No, cvaknout čel. Ten čel cvaknout, no. A pak je tam trhlinka v podstatě, do které nejde strčit nic, aspoň teda ne mě. A na konci trhlinky je relativně chyt, lišta, která ovšem nebyla vidět, o té jsme úplně moc nevěděli. A navíc jsem do ní šel bohužel jinou rukou, no, než jsem potřeboval. Takže jsem to nevlez v kuse. Zvíře! To má jí? Jo. No, no. To šlo jako, ne. Jeruzik. Jseš hovado, ty vole. Nějaký. Nějaký máme. Lepší. No tak už to je vyřešený, že jo. Jsi jako žába, ale nemoc dobrá. Kvazi žába. Kvazi žába, ano. Říká prachta. Teď trošku teda osolený je, ty vole. Kdo říkal, že ne? To je nějaký místní odborník. Který má mrtvý, vole. Nějaký vltavský, vole. Počkej, tady se asi nesmí smluvit prostě, jo. Jak bys charakterizoval ty Dubský, jo? Jako ten materiál. Mně přijde, že buď to jsou fakt úplně sračky, anebo úplně beton, jako. No tak v podstatě jsi to charakterizoval. Je to něco mezi sračkama a betonem, no. A má to několik levelů sračkovatosti. Až to končí úplně právě. A je rozdíl mezi těma oblastma? Jako, kolik jich je vůbec tady v Dubských, těch oblastí? V oblasti je 30 a rozdíly jsou. A tohle teď vlastně teda v té téměř nejpevnější části. Jo. Už tam je, jo. Tady. Tak oni mají fakt čistě vodorovnej travers. Jo.
To není cesta na RP, ta německá. No s dvouma lanama. Přiměněnej. A i tak je tam pavouk, no ale... Víš jak. Ty jsi velký pískomel, proto jsi tady, protože ty jsi vlastně všude zdejší na písku. Ty lezeš, přesně tak. Ty lezeš jenom na písku, ne? Nebo lezeš jinde? Byl jsem ve Španělsku letos. Dobrý. Hm. Těsně já před ne. Koronáčem, ale jinak písek a nejvíc teda ten ráj a tady to Kokořínsko mě jako poměrně uchvátilo, protože mě tady baví hlavně to bezčlověčno. To mě baví. Hm. Hm. Přibližně před 3 lety jsme se na OVK dohodli, že už by bylo na čase vydat nového průvodce. Nějakou dobu to zrálo a poměrně dlouho trvalo, než jsme to dali dohromady, protože jednak přibývaly nové cesty, jednak ve starém průvodci bylo spoustu nesrovnalostí. Něco málo čísel, 30 sektorů, více jak 1500 věží a masivů, přibližně 8500 cest. Tak, moje práce na průvodci spočívala zejména v tom, že jsem chodil do terénu a porovnával jsem data v předchozím průvodci s reálem to, co je na skalách. Takže řazení cest, takové věci, jako že tam někde byl kruh navíc, někde tam zase v popisu nebyl kruh, nebo tam bylo o jeden míň, nebo o jeden víc. Takže zejména tyhle ty věci. Nacházel jsem tam spoustu dalších chyb, co se týče i nějaký štábní kultury a gramatických chyb, protože předchozí průvodce neprodělal žádnou jazykovou korekturu. Tak ty jsi takový jako celkem ortodoxní klasik, tyjo. To se o tobě ví, ty tady. Že lezeš, ty tady. Co? To, že nepráším, neznamená, že jsem úplně ortodoxní, jo. No tak... Za prvé, nemám rád to prášení, za druhý, mám rád, když tam těch lidí je přibližně nula. Mám rád tu romantiku a mám rád líst na věžičky, zapisovat si do knížek, já jsem tady v tom trošku dětický. Jako. No říkám ty, klasiky. No, než takový to, že bych prostě bušil na tom masivu celý víkend tam ty devítky, že jo. Je to dobrý, jako je to jako výkon sportovní, zalezeš si, je to super, ale asi radši vylezu nějakou věžičku, dám si tam samolepčičku, tyhle vytáhnu. Takže mám takhle, mám samolepčičky, jo, tam různých barev. Takže my jsme lezli. Přímo. Úrovní přímo. Háčku, pojď se zvětšnit. Co budeš teď dělat, když prší? Víš, co se dělá v Krkonoších, když prší, ne? Nevím. Perca. Perca? Aha. Co si za perca, až ty od bláta, minimálně. Prdel. Tak, hlavně jsme to stihli. Přesně, jo. Bratr pokořen. Pokořen, ty vole. A huš mi odsaď z Kokořínska. No jakože máš tady ten další plán, když nám tady trošku sprchlo? Využiješ ho k přesunu do dalšího sektoru? Já nevím, asi ty vole odplavu čubou do Tisí za Gerhardem. No tak to abys vyrazil.
Jo? Kde je tady nějaký potok? Tady je ten Loubeňák. Loubeňský? Hm? Tak já jdu. Všechny potoky vedou do Tisí. Za dalším dobrodružstvím. Za dalším dobrodružstvím. Tak jo, tak čau. Čau. Vidí se tady suchý komíny. Díky. Prolomím lištu, zaberu za dírku, v komínku srovnám bolavá záda, krvavá spára si lokne mý krve, na písku, vápenci, bazaltu, žule. Jedu sám, však kamarády našel jsem, co nutkání vzlínat mají zažraný v hlavě. Právě s nima navážu se na sisál. Každý den jiná oblast, kolem skal.